První etapa stavebních úprav před nádraží si vyžádala dopravní omezení na nádražní ulici v linii budoucího podchodu. Teď už místem neprojedou ani vozidla dopravní obsluhy. V případě obchodní galerie bude dopravní obslužnost zajišťována z nádražní ulice směrem od křižovatky s ulicí Žerotínovou. Další dopravní omezení je v prostoru vedle nynější výpravní budovy směrem k trávníkům, který byl využíván jako odstavná parkovací plocha. Motoristům je uzavřen. Od úvodu června na vjezdu do tohoto prostoru probíhá stavba kanalizace. Od pondělí 12. června se instalují na této ploše stavební buňky. Ty do doby zprovoznění dopravního terminálu poslouží k provizornímu odbavování cestujících vlakovou dopravou. Stávající výpravní budova, kde odbavování prozatím probíhá, bude v průběhu letních prázdnin zbourána.